Ahoj, vítám vás u dalšího videa. A tentokrát je to tady opět týden s knížkou. Za tenhle týden mám klasicky přečtenou opět zase jednu knížku a jednu rozečtenou a zase se tentokrát s vámi podělím o nějaké nové, které jsem si dotáhla na čtení. Jdeme tedy začneme prvotně tu, kterou mám dočtenou. Jako první je to vlastně tedy knížka Fangirl od spisovatelky Rainbow Rowell. S tím, že co se týká vlastně téhleté knížky jako takové, tak knížku napsala vlastně tedy právě spisovatelka Rainbow Rowell, jak můžete vlastně vidět tady. A co se týká samotné spisovatelky jako takové, tak vlastně spisovatelka píše knihy pro dospělé i pro děti. Narodila se v Nebrasce, nebo respektive žije v Nebrasce s dvěmi dětmi a manželem. A vlastně co se týká jejich románů jako takových, tak její romány jsou v podstatě hodně o vývoji, nebo respektive jakoby tedy o přátelství, o lásce, o mladých lidech, kteří vlastně jakoby se mají co říct. A já osobně její romány mám celkem dost ráda. Co se týká tedy, abychom začali tou samotnou knížkou Fangirl. Tak samotná knížka Fangirl jako taková vydalo ji nakladatelství Joli. V originále vyšla v roce 2013 a přeložila ji vlastně tedy spisovatelka překladatelka Jana Kunová. Obálku vlastně navrhlo s použitím původního návrhu Olgy Gradek, takže ji zhotovila Sonja Šedivá. A samotná vlastní knížka má 456 stránek a byla vydána v roce 2015 nakladatelstvím právě Joli. Co se týká samotného příběhu, tak vlastně v samotném příběhu můžeme vidět dvě sestry. Kat a Vren. Obě dvě jsou asi fyzicky celkem podobné, kromě toho, že vlastně jedna má brýle a druhá je ostříhaná, ale jinak jsou si velmi celkem dost podobné, ale co se týká vlastně povahová stránka, tak jsou opravdu každá jiná. Jedna je uzavřená, v podstatě málo mluvná, nemá moc ráda seznamování s novými lidmi, nemá ráda kulturu a nejraději by se zalezla v podstatě do postele s notebookem a psala by fanfikce. A s tím, že druhá je právě tedy společenská až příliš, má velmi ráda kulturu, ať už jsou to prostě diskotéky, zábavy a podobně, a má taktéž vlastně ráda i seznamování se s novými lidmi. A právě co se týká v rámci dané situace, tak přestěhování nebo respektive začít bydlet na koleji, tak Vren bere jako důvod nebo respektive jako možnost poznat nové lidi, nové spolubydlící a pořádně si život užít. Za to Kat má s tímhletím problém a nejraději by vlastně zůstala doma s tátou. Ovšem, obě dvě dívky jsou nakonec dovezeny do školy, obě dvě jsou ubytovány přímo na koleji a obě dvě se perou v podstatě s tím, aby zapadly do školy po svém. Hlavní dějová linka je právě o Kat, která vlastně je právě ta uzavřenější z daných dvou sester. Strašně ráda píše fanfikce, má vlastně svoji stránku na blogu, nebo respektive má svůj blog, kam přispívá právě svými příběhy o Simonovi a Pazovi. A v podstatě navštěvuje semináře a taktéž vlastně navštěvuje i přednášky tvůrčího psaní. Co se týká vlastně tedy Kat, tak Kat byla strašně milá holka, hodně vlastně jakoby tedy citlivá a v podstatě kromě svých starostí, tak měla vlastně i starosti o tátu, který zůstal doma sám a snažila se vlastně všechno vyřešit. Co se týká této knížky, tak knížka jako taková se mi velmi líbila. Hlavně mě fascinoval právě jakoby ten příběh, ta povaha té samotné sestry, té Kat, jak se vlastně poprala s ubytováním
na koleji, jak v podstatě se snažila zapadnout. A když to tak vezmu, tak v té knížce jako takové se právě řeší hledání sama sebe a takové to první osamostatnění, vylétnutí z hnízda a uvědomění si vlastně sama sebe a co chci dokázat. A najít cesty, jakým způsobem se k tomu danému cíli, který se stanovím, tak jakým způsobem se k tomu dostanu. Takže já osobně tuhle knížku hodnotím velmi kladně, velmi se mi líbila a určitě není poslední, co od Rainbow Rowell si přečtu. Takže tohle by byla tady knížka Fangirl od Rainbow Rowell. Tu mám tady přečtenou za tenhle týden. S tím, že zrovna dneska jsem začala vlastně číst druhý díl série Květy z půdy, a to konkrétně Lístky ve větru. Jsem zhruba jenom na nějaké 25. stránce, takže zatím ještě nemohu říct nějaké bližší informace. Nicméně jsem zvědavá právě, jak se sourozenci poperou s nastalou situací. Takže tohle je moje zábava na tenhle týden. No a samozřejmě jsem si odnesla vlastně, donesla nové knížky, ale potom ještě vás chci seznámit vlastně s knížkou, kterou se hodlám číst, až dočtu Lístky ve větru, a to bude tady právě knížka Agnes od Hany Kentové. No a donesla jsem si právě zároveň i nové knížky, které si chci přečíst. Ty jsem si půjčila v podstatě od své sestry, když jsem u ní byla o víkendu na návštěvě. Jako první tady mám vlastně knížku od Jennifer Hillier, knížku Pronásledovanou, kdy v podstatě se tady vlastně jedná v podstatě svým způsobem o trošku o drama. A takže vlastně tohle je tady knížka Pronásledovaná. Koukám, že mi tady zůstaly nějaké papírky. Vypadá to na moji starou záložku. A nicméně, když se podíváme opravdu do podpisu, tak vlastně jakoby je to jsem thriller, takže tohle je tohle tam. No a následně jsem si potom tedy odnesla v podstatě knížku v podstatě jakoby tedy s názvem Severská krimi s nálepkou, a to konkrétně tedy knížka Odplata od Rosmundla a Hallströma. To se tak též těším. No a poslední knížku, kterou jsem si donesla, kterou si chci přečíst, je knížka od Deborah Crombie Probuzená minulost, tak též detektivka. Takže to bychom měli vlastně můj týden s knížkou. Jedna knížka přečtená, jedna rozečtená a další čtyři, které vlastně, jakoby tři, které jsem si donesla, čtvrtá, kterou se chystám číst. Máme tady jakoby takovouhle menší knižní hromádku. Doufám, že se vám tohleto video docela líbilo. Pokud jste nějakou knížku četli, tak mi samozřejmě můžete napsat dolů do komentářů, co si o které dané knížce myslíte. A zároveň byste mi mohli napsat i případně to, protože se vlastně docela blíží mé první výročí natáčení videí. Co byste řekli na takovou menší soutěž? Určitě mi napište dolů do komentářů. S tím, že v tuhle chvíli se tady s vámi loučím, děkuji, že jste se na tohle video podívali, a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!